tak si fakt nevyberu, kam poletím, a sakra. Asi očekávám nějakou rychlou hru. Že já nemám kam jinam letět prostě, když spadne tak nízko. Shit. Ona je slyšet, i když... Oh, ale ty zvuky jsou pěkný, když vemu zbraň. Shit. Říkám, shit. Dobrý, dva killy. What the heck? Tak, medikituj, teda bandážuj. Co ještě tenhle skin si dá? FPS to jsou teda docela znatelně dole. Tyba to shredování, to je nějaký turbo režim. Jo, Broxna by měla teď fungovat taky zcela jinak. Jo, a vlastně ještě ty věci by měly taky fungovat jinak. To jsem na to zvědavej teda. Hele, to rychlý shredování je super, ale... to je... Oh, pěkný zvuk. Kaž, co to tam píše? 25 000 tactical helmets protect the head from standard bullets and melee attacks. Zajímavý. Interesting. Jdu dál. Další tapek. Třetí kill už. Tyhle mají koukám i nový zvuky nabíjení. To je zase pěkný na druhou stranu. Chválím. Hele, black and orange hoodie. Nějaký náboje. Tady se FPS docela, tady to ještě docela jde. A jinak se teda znatelně zhoršili. Zvuky jsou pěkný, braní itemů, je to takový živější ta hra. To rychlý shredování, to je super. To je parádička. That was me, you just killed. Sorry man. I don't want it, but you want... That's my hoodie, yes, I know. I like this orange hoodie. It's nice, thanks. Thanks, man, thanks. GG, man, GG, well played. Good luck in next games. Taky bandáže. OK. Dobrý, hlavná. Ty vole, hovno, ATVčko. What the f... Oh, nice. Děláš si pedel? Tak to je kuto přijít, ty píčo. Tak to je hodně kuto přísný, jakože, ale bio. To je drsné toto, ty vole. Radši mě na tom asi všichni hnedka trefí, co? Ty vole, je to docela pomalý teda. To na tom, že fakt hnedka všichni trefí do prdele. Oh, jump. Ta čtyřkolka tady nebyla, to je od peče. Ale to se kroutí teda, ale... To se kroutí. No co to je? Ty, kde mám ruce? Já nemám ruce. Shit. Tak pojď.
Hele, teď to píše opačně, teď to píše vždycky. Nejdřív to psalo třeba ten umřel tímhletím a teď to napíše ten zabil tohodle. OK. Ne, aha, tady to je furt stejně. Destroy killed. Ne, není, je to jiný. Už to ukazuje opačně. Vždycky někdo zabil někoho, a ne někdo byl zabit někým. Oh shit. Další. Oh shit, tam je další auto. Haha, man, haha. Ty králo, já mám killu do prdele. Easy. Ty vole, to si děláš prdele, já mám killu jako prase. Už asi čtvrtý kill, ty, možná pátý. Což je docela dobrý teda. Docela se mi daří tímhle novým pečem. Že by přišla nějaká bazimová chvilka. Ne, kravky ty idiota. Nechci ATVčko, to je shit. Vždycky dá se z toho jakoby něco vyndat. Dá. Sedu na to, to nemusím vyndávat, mám auto. Na nord, trošku na nord. Líbí se mi teda ty zvuky, co jsou nový, ty sbírání itemů, to shredování, to se mi líbí. Trošku mi klesly FPS, to se mi nelíbí. To ATVčko teda nic moc. Ta čtyřkolka nevidno. A tak jako další dopravní prostředek, pak jenom na to přednostní nezbudu, ale dobudu B, dobudu B. Takže to zase jo. Ale jakože v těch městech mi to sebralo asi 15 až 17 FPS. To jsou šmejdi, zase tam dali něco, co mi hrozně bere FPS. To je zlo. A líbí se mi to, že to napíše někdo zabil někoho, a ne někdo byl zabit někým. Mě sralo, totiž to bylo jaký. Copak, tady to někdo bejtí na auto. Ty krávo, tady jsou fakt nízké FPSka. Počkej, kolik mám tohle auto? 98%, alright. Tak to si beru, To je na tom trošku líp. Ahoj. Shit. Aha, man. Já jsem mu prostřílel nohy. Haha, get wrecked. Já jsem mu prostřílel nohy tejpkovi, to je chudák. To je chudák. Je mi líto. Je mi líto. Sakra, to jsem vychytal, to byl dobrý kill. To byl dobrý kill. Ty to dneska nějak jde, ty vole, že jo? Já si myslím na to, že jsem takovou dobu zase nehrál. Tak ty vole, to tady docela valím. Trošku se přesunu, 40 lidí remain. Tak, co vlastně jsem to vůbec pobral všechno? Když já mám moc
moc těch, to tady zahodím, nepotřebuju tyhle ty. Nějaký bandáže ještě můžu vycraftit, čekej, tohle dám sem. Medikity, a mám jich moc, tak to dám sem. Tyhle dám prostě všechny sem, ty vole, já jich mám. Alright. Máš tenhle ty nedačný, že jsem ještě takhle brzo? Yep. Noční, takže jsem před chvílí vstával, před chvílí asi ve dvě jsem vstával. To stejně pomalu, ale s tím asi nic neudělali. To se nedá nic dělat. Kolik mám vůbec nábojů? Moc ne. Ta Broxna by měla střílet teďka teda úplně jinak. Ale co bych chtěl teda zkusit, tak čestu. Nikdo mě ještě do hlavy netrefil, protože mám furt plnou durabu. Ale teda teďka 37 lidí a mám asi 5 killů, jo, možná 6, to je pěkný. To je docela pěkný. Doplň tedy by biofuel. 86%. To je dobrý. A tam je policajní auto, že bych se odpůsobem dát. Mám takový killing hype. Třeba to vyjde. Jak je tam? Oh, sorry, man. I am so sorry. Ty krávo, já valím. Dneska teda... Dneska že jako GG docela. Ty vole, on tady má lootu. Sorry auto, ale tebe nechci. Jsi tady policejní auto. Shit! To ty vole muselo od někať jít. Nevím, odkaď to šlo, na nic. Na nic. Fakt nikdo nikde není, jo. E4. To je nic moc, no, takže já musím trošku navést. Trošku to krovu navést. Oj.
hlavy. Ale asi jedna tamhle tu hladu. D4, to je už to stopno v bezpečí. Já bych chtěl třeba další chvíli. Wow. Apex killed. Oh shit. Fred. Seš ty scumbag veden. Nastoup do toho! Hopla! Bože, to jsou stunt. Stunt! Ty, co to je? To, jo, to je tady to. Ty, ten típek buď jde za mnou, jak vyžerili. Oh shit, ne! Blbý. Straight tail, motherfucker! Ty vole, tady je tata, ty vole, ona je férku, jo. Ta čurák, ty vole, po mě normálně bude střílet, jakože jo. To je scumbag jeden. To je takový skamlek. Abych mohl vyskočit někde do keře. Oh shit, tohle není dobrý. Hopla. Kde je to? Oh shit. Kdyby já ho musím nějak zkusit asi vyndat. Rychle medikit. Really, do prdele, já jsem takový debil.
Má krvácení sráče, jde. To je scumbag do prdel, kdybych neměl, tak já jsem si měl zamířit na tu hlavu pořádně. To by dostal dobrý rekt tapek. Ježíši Kriste. Ty ve hraju zase po dlouhý době, nemůžete to tak brát. To byl zase ale mega fail, ty vole. Kde je ten sráč? Už mám asi 6 kilů, teď nemám tak špatný aim, a tady je. Tuší týpek, kde jsem. Sil. Motherfucker, noob! I will unfollow your stream now. You are you fucking die. Retard. Kappa 1, 2, 3. You die, bitch. Only 2 you viewers. You bitch, motherfucker. Only 2 viewers. Dory. You are streaming for 2 viewers. You are dead, man. You are so noob. Uninstall, please. You are streaming for 2 people. Oh my god. Catch. Dobrý. Thanks for the car, man. Oh shit, už je tady smoke, kde má to auto? Kde má to auto? Kurva, kde je? To já nechci to moje, to je v prdeli už. Asi mi nic jiného nezbyde. Shit. To já nevím, kde má to auto do prdele. Není nic, tak já ho najdu tímhletím. Ale naštěstí teďka další vlna. No, když jsem ho on z toho vyskočil, takže mohlo jet někam. Já jsem byl tady a on jel takhle na mě, takže ono asi vyjelo sem. Já ty týdny jsou úplně jistý. Kde je to pojebaný, kde je ten pojebaný pick-up? Já ho nenajdu. Já jsem, kde jsem to byl? Já jsem se zapomněl koukat, kam to poslal to auto, Ježíši Kriste. Tímhle se mi nechce jezdit, to má 25%. Tady já jdu se navíc, shit, jestli ho neuvím. Oh shit. Drift. Oh. Tyma, co to je za zvuky? Nějaká nová zbraň? Tyma, kde je to auto? The fuck? The fuck? Pickup. Se to neposlal do smoku někam. Nic není. Tam bylo, kde? 30 vteřin, oh shit. U stromu. U stromu. Ah, vidím ho. Auto, jdu si pro tebe.
Lucy pro tebe. Poběž, poběž. A sakra. Doufám, že jdu dobře. A sakra. Ty, já mám jenom 3 medikity, to je málo. Já jsem ho nevylutoval. Ale Morris Čech. Oh. Shit! Ono má ještě míň, aha. Tak s tím jsem jaksi nepočítal, že má tak málo. Já jsem ho asi trošku rozstřílel, ty vole. Tak to se nedá nic dělat, no. Jedno, tohle tady můžu nechat, tak kdyby někdo vzal a vyjel s tím na mě, tak mu to rozstřílim. 3 minuty 16 lidí, na takovýhle kolečku 16 lidí, really? To je docela málo. Takže já musím trošku sout. Ono to bude, kde to uzavře, někde u silnice. Tady ta hora je tohle, takže od té hory jakože na east. Takže tam. Tam někde to uzavře. To je nějakou zimu, ty vole, já to topím naplno. Ale kilo už mám docela dost, akorát že předtím to byl dobrý fail, no. Jak jsem ho netrefil. Ježiši, keříky, aby tady nebyly živý bodůvky. Kurcoj. Ježiš, tady je těch keříků, tady může být lidí, sakra. 14 lidí remain. Okay. Kde pak je ta silnice, abych se zorientoval nějak? Měla být někde tady už. Boj se tím? Ne, nebo. Čekaj, teď jsem nějak dezorientovaný. Vůbec nevím, kde jsem, D3. Jo, takže asi ještě dál. 16. Ne. Shit. Ty vole, co to je? Nějaký velký keř. Ty pěkně viděl. No way. Nemohl vidět. Ta oranžová mikina, co jsem si vzal z tomto typka, bude dost vidět. Už to smoukuje? Ne, ještě ne. Jo, 10 vteřin, dobrý. Oh, ty vole, snipa, vole. Někdo tady střílí snipou, to není dobrý. To by se to omoušit, to by se to auto hodilo. Zabij ho, letadlo, hoď to na toho snajpera. Tak nic. Kdo mě tohle veme? Doufám, že ne. V zádech tejpka. Č, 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 č.
100. No tak, přestaň už. Dobrý, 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 dobrý. Ale tady taky. Jaký lepší keř by tu nebyl. By tu nějaký lepší keř. 13 lidí. Ježíši Kriste. Někde u té silnice. Plus jeden je tam asi. Nebo dva možná. Jo, tamhle je to. Těžko říct. Tyjo, to nenapsal ani čím ho zabil, jo. Prostě ho zabil. To je tady, takže tady by to mělo být v cajku, akorát, že tady se mi to nelíbí. Tady se mi to nelíbí, začínají pracovat nervy. Je tady nějaký keř. Tamhle jsou keře, nice. Shit, tamhle je tady tak. Oh, má auto. To je tam ten. Okej. Okay. Je tady taky auto. Tak nic. Oh, to nejde po mně. Tak se zabijte, top ten bude snad. No tak zabijte se. Tak nic, odjel. Někdy tady střílí furt ten sniper. Akorát, že ten sniper je tam. Oh, dobrý, hele. Top ten je tam. A teď si myslím, že sniper je někde tam. Oh shit. To vypadá, že to je crate letadlo. Killed Alejandro. Oh shit, ale to tady bude, Káčka 8. To šlo od tam teď, takže tam si myslím, že sniper, tady je nějaký týpek s AKčkem. To není zrovna dobrý. Asi. Toho nikde nevidím. A tady jsem v cajku, tady je to super. 8 lidí. 7 beze mě. Ježiši. Tak to skrouhlo hodně tady odsaď, to skrouhlo až někam tam. To vypadá, že hodně lidí chodí s tím smoukem. Nic, ale já jdu někam. Nerad bych měl teď nikoho v zádech, ale... je docela pravděpodobný. Oh. Leroy! Shit. To je tam můj
Dejta do prdele. Nevím, na kterou stranu koukat. A tamhle jsem viděl pohyb. Jo, tam je to auto. Tady to vypadalo, že byl někdo, že tady někdo házel po sobě to. Matla fousek 1, 2, 3, hoj. Nikoho nevidím. Ah, oh, shit. Tak to nevím odkaď. Ty vole. Oh, já to tady hrozně koupím od to smoku. Další týpek. Jo, dobrý, toho jsem to. Začínají se potit ruce, už moc stres, mám úplně ty vole mokrou myš do prdele. Čtyři lidi. Ještě aspoň jeden top 3 aspoň. Oh shit, to bych byl spokojený. První hra, nebo druhá, dobře, po dlouhý době a top 3. Si myslím, že by bylo docela utěšující, hele. Hele, tak to bude hečet, tak svině. OK. Tak, to by byl Leroy. Medikity, kámo, ty vole, nemáš, jo? Čestu taky nemá. A dobrý, ale je tam top 3. Top 3 tam je. Ty vole, tamhle vidím typka. Oh shit. Proti snipě. Oh GG vole. Oh hele, ono to napíše to už. Yogi killed you with... jasně. Yogi had 91 health left. 10 killů ty vole, to je docela dobrý si myslím. 10 killů není špatný. Ajajaj ty vole. Týpek to docela uměl s tou snipou. Ale je pěkný, že už to napíše. Je pěkný, že už...